Ahoj, dneska ti ukážu, jak vyřešit tuto rovnici. Hned na první pohled si můžeme všimnout, že v rovnici jsou zlomky. Jako první se tím pádem budu chtít zbavit zlomků. Zbavím se jich tak, že najdu společný násobek všech jmenovatelů, tedy dvojky, trojky a šestky. Společným jmenovatelem bude šestka. 6 děleno 2 jsou 3, 6 děleno 3 jsou 2 a 6 děleno 6 je 1. Celou rovnici tímto číslem vynásobím a získám 6 krát 2x plus 3 děleno 3 minus 6 krát x minus 6 krát 7 šestin rovná se 6 krát x minus 1 děleno 2 plus 6 krát 2. Nyní můžu zlomky vykrátit. 6 a 3 se zkrátí na 2, minus 6x tam není co krátit, 6 se navzájem pokrátí, 6 a 2 se zkrátí na 3 a 6 krát 2 tam opět není co krátit. Aby byla práce přehlednější, tak si rovnici přepíšu a nyní už bez zlomků. 2 krát 2x plus 3 minus 6x minus 7 rovná se 3 krát x minus 1 plus 12. Jako další krok se zbavím závorek. 2 krát 2x je 4x, 2 krát 3 je 6, minus 6x opíšu, minus 7 taky opíšu, rovná se 3 krát x, to je 3x, 3 krát minus 1 je minus 3, plus 12 opíšu. V dalším kroce si sečtu členy s x spolu a členy bez x spolu. To znamená 4x minus 6x jsou minus 2x, 6 minus 7 je minus 1, rovná se 3x opíšu a minus 3 plus 12 se rovná 9. Nyní od obou stran rovnice odečtu 3x. Dělám to proto, aby všechny členy z x vystupovaly pouze na levé straně. Minus 2x minus 3x je minus 5x, minus 1 opíšu, rovná se 3x minus 3x se vyruší a zbyde 9. Naopak členy, které neobsahují x, si převedu na pravou stranu rovnice. To znamená, že k oběma stranám přičtu jedničku a dostanu minus 5x se rovná 10. Abych našel hledané x, zbývá už jen obě strany rovnice vydělit minus 5. Minus 5x děleno minus 5 je x a 10 děleno minus 5 je minus 2. Řešením rovnice tedy je x se rovná minus 2.